Mně dneska přišel tady balík ze Sony a já v tom mám kameru, která je jediná v České republice. A protože já už s kamerama jako nenatáčím, ale točí u nás hlavně kluci kameramani, tak jsem se rozhodl, že je překvapím a vymyslel jsem si na ně takovej, no takovej prank menší. On to není úplně takovej prank. Ono to spíš bude hezký překvapení, protože na tuhle kameru čekají někteří lidi i 5 let. A až dneska se oficiálně představí, jak bude vypadat a co všechno bude umět. Já jsem jeden z mála lidí na světě, který tuhle kameru mohli mít takhle s předstihem. A rozhodl jsem se, že to čekání zkrátím i svým kameramanům a nechám je tuhle kameru rozbalit. Kameru vnitř. Tak co, máš tady připravený? Co mám připravený? Záběr, všechno je hotový. Jasně. Porty si nasejte vy. Co? Protože tohle dneska netočíme. Já mám pro vás tady takový dárek. A mám pro vás, myslím si, že předčasný Vánoce. Sony. Počkej. Počkej, to je ten nový feťák, vy? Počkej, bude to asi řvát, já radši zavřu dveře, protože já už to... Já to sleduju ty vole 5 let. Je to jediný foťák v České republice. Měl ho Petr Mára, proto už je to rozbalený. No já bych se chtěl podívat na ten foťák. Tak počkej. Tak já si se líbí, jak vy zkoumáte úplně všechno. No, musíme postupně to nejlepší nakonec. To byla se úplně třesu z toho. Well, I have a wonderful and iconic invention I want you to see. It looks something like you. Wow. Luka, jdem na ty porty. No, pojď porty. Ježiš, počkej ještě, co, display, mě za... počkej, no. Tohle mikro, tady tohle USB-C. Ale počkej, tady. Sluchátka, OK. Je velký, jo, yes. Takže super. Já to vím, že budete řvát. Počkej, vážně řvete kvůli HDMI. Protože, no, protože to malý je malý, no. Já vím, já to mám. Počkej. Kecáš. Konečně. Počkej, můžu? Můžeš. Doufám v 60 frameů, v 10 bitech. Chyť to. Že je to nějaký jiný? Větší grip, super je tam, grip, že větší. Takže já si typuju něco mezi 100 a 130 tisíci. No, když to bylo 150, tak si to koupím, viď? Neříkej, Jirko, neříkej to. Kolik? 150, já bych to koupil za 150. Jsem do menu. Menu? Tak jiný. Jiný menu? Ukaž, počkej nahoru, no. Jo. Počkej, formát, teď tam byl formát. Já nevím, mně se líbí to menu, já si ho jenom budu takhle klikat. To je lepší než telefon. A teď se něco klikl. Počkej, okay. To je SQ, myslím tohle. Počkej. Vidím správně, 100 frame. 4K, 100 frame. 100 frame. Takže za 150. Je to nejlepší 4K, co kdy Sony mělo v kamerách. Jakože... V jakýchkoliv kamerách. Jako FX9, prostě. Tak to tvrdí. Takhle to říkají. Proto je tam to S. Mně se líbí, jak vy tam oba dva do toho vlastně koukáte. Ježiš, tak já jsem tak šťastný, že to ty vole... Kámo, 5 let čekání prostě se vyplatilo. Jak je ostrý, víš? Já jsem z toho displeje furt hotový. Tyjo, tak to je dobrý tohle. Už chápu, co jste mysleli o tom displeji. 4K, 100 frameů, 4,2, 10 bit. Já se tak těším, až to dám a budu to zkoušet barvit. Rozumíš, že to, tam ty barvy jsou? Kolik to bylo mít frameů třeba? No, 240. 240. Díky moc. No naschvál, ty jsem viděl tu reakci jeho. Ty ho napsal sám život. A fakt to ostření, ty podle mě nemusíš vůbec používat, ono to fakt vidí. Co chceš ostřit, ale jako hned to je... No megabitů je to, ne? Megabit nebo megabyte? Hlavně, že to umí všechno, co potřebuje. Vidíš, jak je zrychlený? No já jsem nadšenej. Mechanická závěrka, ale ještě elektronická. Počkej, ticho. Aha. Nic. Počkej, a hele nájezd. B-roll jak ušitej. Ukaž, voní. Čuchej, foťáku. Vlastně jo, je tam cítit ta guma. Hele, teoretickou část máme za sebou, si myslím. A pojďme něco natočit, ne? Tak jo.